My jsme Luciana a toto je Wombat Session. It's not just to sleep. I would love to sleep next to you. Sleep next to you. Waking up, going somewhere. Písnička Way. Such a beautiful day. Thank you.
such a beauty. I can't deny.
Down, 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 down
Čau, já jsem Bára, tady to je kapela Luciana, čau, já vás tady vítám. Zdárek. Moje úvodní otázka, tím, že je to docela nový projekt, tak by mě zajímalo, kdo jste, abyste se nějak představili a co rádi snídáte. Tak já jsem Luciana Tomášová a zpívám v téhle kapele. Ta kapela se jmenuje po mně. A ráda snídáš. A ráda snídám, snídá něco. Snídám rád. Ráda snídám vajíčka. Super. Mm-hmm. Okay. Na všechny způsoby. A docela s cibulkou a se sýrem a i s medem mi to nevadí. S medem, ok. Tak co je zbytek? Hele, já jsem Jura Habarta, hraju na basu v té kapele a na snídaníku asi kefírek ocením. Mm-hmm. Já jsem David, hraju na kytaru Ibanez Talman a rád si nechám snídaní připravit a když připravuju sám snídaní, tak je to proteinový nápoj s kokosovou příchutí, teď momentálně. Příští týden to bude banánová. To je dospělácký život, tohle úplně. Výborně, já jsem Vojtěch a hraju tady na bicí a mám činely prokletě vysoko. A nesnídám vůbec nic, možná tak kávu, to nedělá dobře po ránu.
Super. No a jak vypadá váš tvůrčí proces? Ty napíšeš písničku, přijdeš, kluci to obalej, nebo jak to funguje? No, to je tak jako, že já jsem si to vlastně napsala a složila něco na ukulele, něco na kytaru a kluci to pak zaranžovali a obohatili hodně, že to bylo vlastně úplně jako něco jiného. A funguje to také spolu od začátku? Tady v té sestavě, nebo se to nějak skládalo? Jo. To bylo tak, že jsem přijela vlastně k Davidovi s písničkou a on mi pomohl to nějak udělat, vydali jsme to a pak vlastně se nám ozvali z jednoho festivalu, jestli tam jako nechcem zahrát něco podobného, jako je tohle. A tak jsme řekli, že to zkusíme jako jeden projekt a na jeden den na koncert a tak jsme už takhle zůstali, no. No vybrali jsme to nejlepší z Brna, jako co se no, dalo. Jo. Tak to je super. To je super. No a chystáte něco? Nahráváte desku? Můžou se naši diváci na něco brzo těšit? Jo, ta už je nahraná. Mm-hmm. Se musí jako zmixovat a snad v září na podzim by už měla být venku. Super, super. A jak se bude jmenovat? My jsme to teďka probírali v autě. Jako těch návrhů je víc, ale líbí se nám celkem Fighters. To bylo právě. A byl by tam Dave Grohl, který jí to fočko napřebala. Dobře, máme rádi fočko. Uh-huh. Nebo já ho mám hodně ráda. Fighters. A když jsme jako přemýšleli, jak se bude jmenovat, tak to bylo třeba i Fociana. Všechno s fo, předpona. A možná, že se to bude jmenovat fo s f. Jako Franta. To jako Franta. Jo, jo, jo. OK. No a moje poslední otázka je, co jste poslouchali po cestě sem? Já jsem spal. To bylo hromada věcí. Hromada věcí. Tyjo, Jaga Jazzis tam byli. Glasperem jsme začali. Glasperem jsme začali vlastně. Potom tam byl Kendrick Lamar nějaký. Hele, God and Eve tam byli. Aha. Vlastně Boh Vajec, což je další projekt toho Richarda z God and Eve. A já nevím, co ještě dál. Tyjo. No a máte nějakou kapelní písničku, co se vždycky rádi pouštíte? Nehlásila. Bo máme? Nějakou vaši? Asi jako nemáme, no. My si rádi zahrajeme tu Navarku, ale tak jako... Jo, to je pravda. Navarová taky zněla vlastně dneska v autě. Tak super. Vy jste si tam přitáhli i knížku, tak já nevím, jestli nám chcete říct ještě nějaký moudro. Tak musíš dát otázku a my nějakou na ní otázku. Dobře, tak mě by zajímalo, co bude s Lucianou za rok. Proces výuky lze vhodně rozdělit na dvě části. První je zvládnout teorii, druhá zvládnout praxi. To je taková všepojímající odpověď. Super, tak jo, tak moc děkujem, že jste za náma přišli. Bylo to moc fajn a doufám, že se zase někde uvidíme. My děkujeme. Děkujem pěkně, uctivě. Yes.